Hello, I am Miroslav Lemeš. CrossFit Games Cold One 14.5 Czech Republic Euro Masters. Bar 20 kg, 10 kg and 2.5 kg. How many are you? To say 10 kg. Yes. 2.5 kg. Yes. Pode?
Pode. 3x na água do encontro. 3x, pode. Melhor. Se a área é privada, VR. Igual. C, é mais. 3x. Thank you.
Pojď, po trojčka. Vyjdu. Jedna. Dva. Tři, to je ono. Prodejte více pej. Tři, pojď. Pojď, pojď, pojď. Jdeme. Čtyři. Pět. Šest. To je ono. Už to poletí, pojď. Čtyři nádechy, má šest. Napíš se trochu, napíš se, pojď. Napíš se. 10 minut, pojď. Pojď, Miro, pojď se. Šest, pojď. Pojď do toho, pojď. Pojď na to, Miri. Sedm, pojď. Osm. Devět, pojď. Ještě drží, drží, Dan. Mohl si si pozřít nahoře. Mohl si si pozřít nahoře, Alisa, pojď. Devět. Pojď, ono, Miri, pojď. Pojď, Miri. Naši devět, vydejchej, nezdávej, už to bude lepší a lepší. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Devět. Pojď, pojď se, pojď. To zvládneš. Deset. Jedenáct. Dvanáct. To je ono. Vydejchej. Dvanáct, pojď. Jedenáct minut, pojď. To dáš. Teď to bude rychle, neboj se. Teď to bude rychle utíkat, pojď. Pojď tři. Pojď je to tlačit, pojď na týčáka, pojď. Jeden nádech. Druhej. Třetí, jdeme, pojď Míro, pojď. Jdi do patnáctky, pojď. Třináct, pojď. Čtrnáct, to je ono. Výborně, pojď, polož, pojď na týčáky, teď si odpočneš, pojď. Pěkně. Klidu. Jeden a jdeme. Pojď. Pojď. Dva. To je ono. Takhle půjdu. Pojď Míry, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Jdeme, pojď. Tři, pojď a zkusit, pojď. Jdeme, pojď. Čtyři, pojď. To je ono, už to utíká. Pojď do toho. To je ono, pátá, pojď, drž tempo. Pojď Míry, pojď. Šest, makej, makej, pojď. Pojď Míry. Sedm, to je ono, pojď. Pojď do toho. Osm, to je ono, jsi za půlkou, pojď. Pojď do ní. Jdeme, pojď. To je ono, pojď Míry, pojď. Pojď mi, desátá, pojď a jdem. Prodejte to, pojď. Pojď. Jedenáctá, jdeme. Výborně, pojď. Dvanáctá, pojď. Pojď Míry, pojď. Třináctá, pojď do ní, jdeme ruky, pojď. To je ono, pojď Míry, pojď. Ještě dvě na pěč a jdeme na činku, pojď. Makej. Pojď, pojď, pojď. Poslední, pojď. Pojď do ní. Skoč, pojď. Pojď napíj, napíj ruku, pojď napíj. Vosteš ústa. Vosteš ústa, prodejchej, jdeme na to, jdeme na to trojkách, pojď. Vydržíš to, už to máš za sebou, už to bude rychle. Nezdávej to, pojď. Napíj, pojď. Poslední cvičení, nechci si, že to dáš. Pojď. Po trojkách, pojď, v klidu. Nechoď mě záběr, nechoď mě záběr, ona mě tam jsi furt, tak. Pojď mě, pojď. A jdeme na ní po trojkách, pojď. Co to bude? Tři, dva můžeme, pojď. A jdeme. Jdeme, pojď, pojď, pojď. V klidu, tak. Jedna, pojď. Klidu. Dva, pojď ještě jednu, pojď. Tři, to je ono.
Máme 12, pojď, už to poletí. Pojď. Pojď a dva, pojď. Vydej, jdeme zase trojčičku, pojď. Ne, nechci si, že to dáš, takhle se na mě nekoukej, pojď. Takhle se na mě nekoukej. Jdem, pojď. Čtyři, pojď. Pět, pojď. Kvidu. Šest, to je ono. To je ono. Pojď. Prodejchej. Musíš jet slavná baterka, musíš jet slavná baterka. Šest, pojď. Prosím? Ještě tam je jedna tatam je. Jedna čárka. Šest, pojď. Pojď. Sedm, pojď. Osm, pojď. Devět, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, devět, pojď. Pojď, mi, pojď. Ne, nebojí se, teď to poletí, pojď. Jdem. Poslední trojka, pojď. Pojď. Deset. Vyjdu. Jedenáct, pojď. Dvanáct, dobrý. Pojď to zkusit, pojď. Jedna, pojď. To je ono. Dva, teď to bude. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Tři. Tři, pojď, to je ono. Pojď. Pojď do toho. Pojď, čtyři, pojď. Pojď, pojď, pojď. To je ono, ne, pojď. Pátý, pojď, jeden. Pojď. Píku, kubí. Pojď. Šestý, pojď. Pojď to zkusit. Pojď. Sedmej, pojď. Pojď, pojď, pojď. Jdeme, pojď. Osmej, pojď, teď to poletí. Pojď, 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 pojď. Devět, pojď, ještě, pojď. To je ono. Deset, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tři, dva, jdeme. Jedenáct, pojď, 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 pojď. Klidu. Teď to bude rychlý už, to jsou devítky, pojď. Dvanáct, máme devítky, pojď. Pojď si čínku, po dvou to bude, po dvou. Nezdávej to, pojď Míro, pojď. Pojď, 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 devítky, pojď. Tlačí nás ta baterka, pojď. Pojď to zkusit, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď Míro, pojď. Už to bude za náma, pojď. Jdeme. Jedna, pojď. Klidu. Dva, pojď. Tři, pojď, ještě dáš jednu. Tak ne, nevadí, pojď. Pojď, rychlej. Pojď, teď to bude rychlý už, pojď. Pojď Míro, pojď. Pojď to zkusit, pojď, pojď, pojď. Už jenom šest, pojď. Pojď, Míro, pojď. Pojď do toho, pojď, nezdávej to. Nechci takhle vidět, že to... Pojď do toho, pojď. Pojď, Míry, nezdávej pole. Pojď do toho. To je ono. Čtyři, pojď. Pět, pojď. Pojď. Šest, to je ono. Pojď, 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 pojď. Pojď. Vytřepej nový deset, pojď, už je posun, pojď devítka, teď to bude rychlý. Teď to bude rychlý, pojď. Pojď Miro, pojď to zkusit, pojď. Pojď to žangličákách, pojď. Pojď, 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 slavná materka Miro, pojď do toho. Musíme to, pojď. Přece to ne, pojď do toho. Pojď, tři a jeden, pojď. Pojď do ní. Míry.
A jdeme. Raz, pojď. 8, pojď. 9, pojď. Polož, pojď si lehat, pojď si lehat. To se odpočení, pojď si lehat. To je ono. To je ono. Klidu, pojď, pojď, pojď. Jedna, výborně makáš, pojď. A lehej si. To je ona. Pojď do ní. Pojď. Dva, pojď, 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 pojď. Makej, makej. Třetí, pojď, už to máš za pár, pojď. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Čtvrtá, makej, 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 Miri, pojď. Makej. Ty máš, pojď. Pět, to je ono, pojď, lehej, lehej. Makej, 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 makej. To je ono, šestá, pojď, jeden, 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 jeden. Pojď do ní, odjedeš to, pojď. Sedmá, pojď ještě dvě, makej, Miri. Pojď, teď to bude fofor. Pojď. Makej. Pojď, a jeden, jeden, pojď. Pojď, teď je to poslední závěr. Teď se musíš kousnout. Neznáš bolest. To je ono. Vytřepej, pojď. Napij. Pojď po dvojkách, kričinku, po dvojkách, pojď. Pojď, stávej, pojď. Já vím, pojď to zkusit. Makej, pojď, po dvojkách. Je to jenom šestka, pojď. Když tak si podržíš nahoře tu činku. Podrží si na ramenou. Pojď, klidu. Jdeme. Jedna, zandáš, pojď. Vydrž, dva, podrž si rámenou. Pojď, vydýchej, pojď. Ještě máš čtyři, pojď. Když tak si podrž na rámenou nahoře. Pojď to zkusit, pojď, pojď, pojď. Dva, pojď. To je ono. Tři, pojď. Makej. Čtyři, to je ono. To je ono, poslední dvojka, pojď. Už je to za pár, pojď Miro, pojď. Sám nám dá baterka, ať to tam je, pojď. Pojď do toho, dělej. Pojď, už je to hnedka. Poslední dvě máš vyskáčit, pojď, pojď, pojď Miro, pojď. Už je to za pár, už co si prošel, to musíš dokončit, pojď do toho. Makej. Pět, to je ono, vklidu. A buch. Šest, to je ono, a pojď skákat, pojď. Lehni na zem, pojď. To je ono, pojď, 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 pojď. Klidu, jedna, pojď. To je ono. Makej, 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 pojď. Pojď, dva, to je ono. Už jsi za, už jsi stíli, pojď. Makej, makej, makej. Makej, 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 pojď, pojď, pojď. Tři, jeden, pojď, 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 pojď. Makej, makej, makej. Čtyři, pojď. Maje, Miri, makej, pojď. 22, dáš tu voci, pojď. Pět, pojď, dáš tu po 14, pojď. Poslední, pojď šestý, pojď do šestý. Pojď, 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 pojď. Šest, pojď. 22, 48, pojď. Dáš tu po 14, pojď. 22, 53, pojď, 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 pojď. Jsou jenom tři. Tři tam odtlačíš. Když tak se to podržíš nahoře, činku nepustíš. Pojď. Jedna. Pojď. Dva. Podrž si nahoře. Pojď. Pojď. To je ono. Tři. 23, 12. Pojď, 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 pojď. Jedna. Pojď. Dva. Pojď, poslední. Rychle, rychle. Dělej. 23, 29.